Rozhodnutí a příprava. Nasazení agentů. Operační průzkum. Úder. O tom, jaká váha se přikládala proti partizánské a především zřejmě zastrašovací akci v oblasti, k níž se rychle blížily ústupové přesuny Wehrmachtu, svědčí také šíře zapojení represivních složek nacistického režimu. Stranou tudíž nemohlo zůstat ani gestapo. Podrobně o tom vypověděl i tehdy 32letý kriminální komisař Helmut Heinecke, evangelík, rodák z Dole. 18. dubna mne jako poručíka SS přidělili ke služebně gestapa ve Zlíně. Hlásil jsem se k večeru. Bylo mi řečeno, že se chystá velký protipartizánský úder. Od tehdejšího vedoucího služebny kriminálního rady Cíglera jsem obdržel rozkaz, abych se na dané akci následujícího dne vedoucím způsobem podílel. Zúčastnit se mělo asi 30 osob od zlínského gestapa. Zátah vedený společně s Jagdkommandem z Vizovic byl namířen nejen proti partizánům, ale i proti jejich pomahačům. Cígler mi výslovně přikázal, že každý odpor se musí bezohledně zlomit. Pamatuji si, že společně se mnou se měli zúčastnit Heimerle, Suparič, Westphal, Ruber, Zacharias, Frankenhauser, Rottensteiner, Locher, Chop, Gmeinweise, příslušník německého četnictva Vobořil, čtyři vlasovci a dva čeští muži v civilu, které jsem neznal, ale říkalo se o nich, že byli nasazeni u partizánů. Měl jsem na sobě uniformu poručíka Waffen SS a musím zdůraznit, že jsem nikdy předtím při podobné akci nebyl. Jel jsem do Vizovic osobním autem s řidičem Wendlem. Když jsme dorazili do Vizovického zámku, právě se tam chýlila k závěru debata o nasazení Einsatzbesprechentung. Potom jsem ještě konal výslech těch českých mužů. Rozhovor vedl SS Oberscharführer, kterého jsem osobně neznal, a mluvil s nimi česky. Že by jazykový fenomén a pražský rodák inženýr Tutr. Ať tak či onak, rychle se došlo k závěru. Do 10. hodiny dopolední vznikl nad mapou operační plán. Celkové množství asi 180 mužů rozdělili na dvě poloviny, a to na skupinu sever a skupinu jih. Ke každé z nich bylo přiděleno zhruba 20 psovodů s německými ovčáky. Skupina jich měla za úkol v rojnici na vzdálenost asi 10 až 15 kroků od sebe postupovat od severních okrajů obcí Vysoké pole a Drnovice a od kóty 434 až na čáru Bratřejov-Pozděchov. Skupině sever byl určen směr postupu od jižních okrajů obcí Bratřejov a Pozděchov na čáru Vysoké pole Tychov. Rozkaz ve věci střelby zněl jednoznačně. Pokud se v lese narazí na jakoukoliv osobu, je třeba ji vyzvat, aby dala ruce vzhůru a okamžitě se zastavila. Při neuposlechnutí se musí okamžitě zahájit zacílená palba. V případě, že by nějací v lese ležící muži mávali po zahájení případné přestřelky bílým kapesníkem, nemělo se na ně střílet, protože by se jednalo o slovenské průzkumníky vyslané k partizánu. Vše bylo naprosto přehledné. Čas zahájení akce i hned. Dostali jsme rozkaz urychleně se připravit na bojovou operaci, sdělil při výslechu František M. z jednotky Josef. Poklusem jsme museli opustit naši ubikaci ve škole a odebrat se do blízkého zámku, kde byla v mnohem lepších podmínkách ubytována jednotka SS. Samozřejmě, že jsme byli ozbrojeni. Dnes už si přesně nevzpomínám, jak jsme byli oblečeni. Myslím si však, že jsme měli na sobě slovenskou vojenskou uniformu a přes ní přetažený německý maskovací plášť. Společně s muži od SS jsme na zámeckém nádvoří nasedli na nákladní auta, která se rozjela mně neznámým směrem. Čeští lidé všude v okolí je sledovali se znepokojením. Během toho čtvrtečního dopoledne jsem musel do Vizovic k lékaři, vzpomínal František Raška, pasekář z Rilisek a od počátku jejich zdejšího působení pomocník partizánské brigády pod vedením sovětského důstojníka Dajana Bajanoviče Murzina. Jel jsem na kole a už cestou jsem potkal 3 nákladní auta, autobus a asi 5 osobních vozů.
Stačil jsem si za jízdy povšimnout, že všechna vozidla jsou obsazena uniformovanými muži. Ptal jsem se lidí v Bratřejově, zda nevidí, kam všichni ti Němci jedou. Nikdo neměl ani tušení. Napadlo mne, zda nemíří někam k nám na paseky, a pojala mne hrůza z té představy.